Aleš, co pak hledáš? Lidi tam lezou v brejvě. Taky tam lezli mi čuráci, jo? Kde jste mi tam vzali pivo? Jo? Je alkáči, a mě to dobrý. Jste alkáči, ne? Já jsem říkal Kristiánovi, pojď, dáme si, když pojedem. Víš, Kristiáne? Tady je mám v pitlíku. Ukaž. Dělej, teď to tak vyndám. Ty vedíš, že ty policajti v Americe, víš? FBI. FBI. Kristián, jak jsi spokojený? Jo, to bych. Krásný počasí dneska máme, nádherný.
chudák. Dva mate, takhle se ty krkové přemnoží, když je nebudeš likvidovat. Jdeme dál na žito, to bude neštěstí. No to jo teda. Jsem zvědavý.